Dobrý den, já vás zdravím. V prvním videu jsem uvedla nějaké základní informace o bachových esencích a taky jsem zmínila to, že se vlastně vybírají vždycky na naše negativní emoce, které chceme dostat do rovnováhy. A v dnešním videu budu mluvit o tom, jakým způsobem se vlastně vybírají a taky, jak je vlastně máme brát. A představte si, že jste ve stresu. A vaše kamarádka vám řekne, že by vám mohly možná pomoci bachové esence. Tak vy začnete googlit a najdete nějakou lahvičku, nějakou směs esencí, která se jmenuje třeba uh, Už nikdy ve stresu. Řeknete si aha, no, tak to by mohlo být docela dobrý, ne? Ale potom zjistíte, že vlastně bachové esence se vždycky vybírají přesně na míru a že jediná směs, která uh, patří vlastně mezi Bachové esence, je ta minule zmiňovaná krizová esence. A když to uh, vezmu z druhé strany, ze strany toho praktika, za kterým uh, vy přijdete, protože si ho vlastně potom najdete třeba na to internetu, tak uh, lidi velice často chodí právě s tématem stres. Přijdou a řeknou, jsem ve stresu, dejte mi nějaké bachové esence na stres. Ale uh, oni neexistují, bachové esence na stres. Za tím stresem vlastně uh, je vždycky nějaká emoce. Uh, vy máte třeba stres z toho, že se bojíte, abyste nepřišli o práci. Já mám stres z toho, že se musím rozhodnout, uh, na jakou školu dát dítě. A někdo jiný uh, má stres třeba z toho, že žádlí na partnera. A každý z nás by vlastně dostal úplně jinou esenci. A proto tyhle směsy prostě nefungují. A tohle je první důležitá věc z toho našího, našeho dnešního videa. Pamatujte si, že Bachovy esence se vždycky vybírají na míru konkrétnímu člověku. A já jsem minule taky zmínila, že bachové esence jsou metoda komplementární medicíny. Třeba v Anglii nebo v Itálii jsou běžně používané jako podpora pro lidi třeba v hospicech, nebo pro lidi s rakovinou. U nás spousta klientů vlastně ke mně chodí na doporučení svého praktického lékaře, často je taky po, po, pardon, často je také posílají psychoterapeuti a, a někdy i psychiatři. A já naopak. Často klientům doporučuji právě psychoterapii, protože si myslím, že je hodně důležité zjistit třeba příčinu některých emocí, kterou vlastně sami třeba nedokážeme identifikovat, a taky určitě zpracovat si nějaká traumata, která si sebou neseme a která nás ovlivňují. Každopádně, ať už ten klient přichází od svého lékaře, psychologa, anebo přichází sám, tak vlastně v té bachově terapii nikdy nepracujeme s diagnózou. Protože nejsou žádné esence na nějaké diagnózy. Ať už jsou to diagnózy v rámci a, a nebo toho fyzického těla. My se vždycky soustředíme na ty pocity, na ty emoce. A vybíráme ty esence vlastně na ty jednotlivé pocity, které třeba samozřejmě okolo té naší diagnozy můžeme mít. Co je důležité u toho výběru těch esencí, je, že když přijdete za někým, od koho tu pomoc chcete, tak vlastně je to vždycky nějaký společný proces, je to společné dílo. Protože ten člověk si vás vyslechne nebo si přečte, co jste mu napsali. A potom na konci by vám měl navrhnout ty esence. vysvětlit vám, proč navrhuje tyhle ty konkrétní, aby vyste se mohli rozhodnout, jestli tyhle ty jsou opravdu pro vás ty správné. Takže určitě není dobré, pokud prostě ten člověk vám jenom řekne, vybral jsem tyhle ty esence a tyhle ty vám tady dám do lahvičky, a nebo dokonce vám ani neřekne, co vám, do té lahvičky, co vám do té dal. To se bohužel teda děje taky často. Takže další důležitá věc, pamatujte, že v bachově terapii máte být součástí toho procesu. Zúčastňujete se toho, je to spolupráce. A další důležitá věc je, že vlastně to, co je nejdůležitější u těch bachových esencí, je ten správný výběr. Protože pokud ty esence nebudou správně vybrané, nebudou dobře fungovat. Pokud z nich nebude jenom čas správně vybraná, tak zbrzdí ty účinky té části, která tam třeba správně vybraná je. A protože my do té lahvečky můžeme dát maximálně sedm esencí, cokoliv mezi jednou a sedmi esencemi, těch esencí je 38, tak tohleto vytváří vlastně množství zhruba 16 milionů kombinací esencí, které nám vlastně můžou vzniknout. Takže je velice důležitý ten výběr. Dejte se na něm záležet. A tady je důležité určitě říci, že doktor Bach chtěl, abychom se byli schopní ty esence vlastně vybrat sami. On říkal, že k tomu výběru není potřeba žádná teorie, nejsou k tomu potřeba nějaké speciální informace. A to, co je důležité, je, ten, kdo zachová tu metodu vlastně čistou, jednoduchou, protože ta jednoduchost bylo to, na čem ten doktor Bach si hodně zakládal, tak ten z toho bude mít ten největší užitek. Takže určitě můžete si sami vybrat ty esence, jenom tomu věnujte dostatek času a najděte si ty správné informace. Jak jsem o tom mluvila minule, v našich podmínkách v České republiky to není úplně jednoduchá záležitost. Tak, teď si představte, že už máte tu svoji lahvičku esencí. A ať už jste si ty esence vybrali sami, anebo nebo vám je někdo pomohl vybrat. A teď si povíme něco o tom, jakým způsobem se ty esence berou. A ty esence, to základní dávkování, je vlastně čtyřikrát denně, po každé čtyři kapky. Vy uh, můžete samozřejmě si to vzít víckrát, těmi esencemi se nedá předávkovat. Ale tohle je to nejmenší, ale zcela funkční dávkování. A kolem toho braní esencí se vyskytují různé nesmysly a, a mýty. A mezi takové ty úplně nejčastější patří třeba to, že esence budou poškozené, pokud je budete mít někde blízko mikrovlné trouby, nebo pokud je budete mít třeba blízko telefonu, není to pravda. A další věc, která se hodně opakuje, je, že nesmíte dávat na kovovou lžičku, taky to není pravda. A občas se lidi ptají, jestli tou lahvičkou musí třepat, že si to někde přečetli. Nemusíte třepat. Pokud jste třepači, tak třepejte samozřejmě, ale třepat se s tím opravdu nemusí. A stejně tak další typický dotaz je, mám to dávat pod jazyk? Je to jedno, jako na jazyk nebo pod jazyk, tohle to tam vůbec nehraje roli. A Tech mítů je určitě, je určitě ještě, ještě víc, já si možná na něco dalšího vzpomenu, nebo vám to pak uvedu v těch dalších videích. A pamatujte vždycky na to, co chtěl doktor Bach, aby to bylo jednoduchý. A když to budeme dělat správně, tak opravdu ta jednoduchost v tom je obsažena. Takže teďka už víme, jak se to dávkuje, čtyřikrát denně po každé čtyři kapky. A další věc je důležitá. Nemusí to mít nějaké přesné časové rozvržení během toho dne. Nemusíte dodržovat nějaké hodinové nebo čtyřhodinové intervaly. Stejně tak tam nemusíte mít žádnou mezeru, třeba od jídla. A tohle to vždycky říkám na, na kurzech, ať si lidi pamatují podle toho, že v ty bachové esence víme, že můžeme dát třeba i zvířatům. A u těch zvířátek to právě dáváme třeba na pamlsek. Takže stejně tak my nemusíme ty bachové esence nějak od toho jídla oddělovat. A tak, co ještě k tomu, k tomu, dávkování? Když něco nevíte, tak se vždycky určitě zeptejte toho člověka, který vám ty esence pomáhal, pomáhal vybírat. A pokud jste si je vybírali sami a něco nevíte, tak si najděte nějakého mezinárodně registrovaného praktika, ten seznam je na stránkách Bachova centra. V tomhle momentě je nás tady asi pět v republice a já věřím, že každý, každý z nich velice ochotně na ty vaše dotazy odpoví. Tak, to by asi bylo všechno pro to dnešní video, a v tom příštím videu bych ráda mluvila o Bachových esencích a o úzkostech, protože to je něco, co se týká spousty lidí spousty z nás.